jak to samotářství vlastně se ocitlo v knížkách nebo v mý mysli. To začalo tím, že jsem někdy před kolika, 2,5 lety, jo, to víc, 3,5 lety minimálně, jel za Romanem Špukem, to je meteorolog na Šumavě, který na Churáňově ve výšce 1100 metrů a něco počítá mraky. A on mě hrozně zaujal, ten Roman. V té době byl odejít od své manželky a dětí a spával v lesích v údolí Losenice, takového šumavského krásného horského neturistického potoka. A ten Roman, protože pracoval a pracuje vlastně na plný úvazek, tak takový to po odstoupení z civilizace nebo ze systému spíš. Jeden z těch mých přátel v této knížce mě upozornil, že je velký rozdíl mezi systémem a civilizací, tak já se to snažím používat. Tak ten Roman moc velký podstoupení od systému nemá, ale intenzivně to prožívá. Je to svým způsobem, nechci říct stylizace u něj, ale je to víc vnitřní svět než ty reální kulisy. Ty reální kulisy u toho Romana zas nejsou tak na takový velký distanc od nás. Protože pracuje, protože má někde rodinu a děti, s kterýma teda víceméně není. Ale to prožívání je hluboký a takový rozervaný a tak hezky přírodní. A já, když jsem s ním mluvil, tak mě to hodně, hodně oslovilo a říkal jsem si, kdyby byli lidi, kteří žijou na té Šumavě vlastně dál, ještě než ten Roman a prožívají to podobně, tak by to byla vlastně silná kniha. Takže vlastně ta myšlenka od začátku byla na knihu. A Roman pár takovejhle znal a ty zase znali další. A já jsem si vlastně ujasňoval ze začátku, co chci, protože já jsem navštěvoval i nějaký rodiny, nebo torza rodin, který na Šumavě žijou mimo systém, nebo dost daleko systému. A teprve postupně se z toho vyvinulo to téma povídat si s lidma, kteří žijou sami, nebo zejména sami. V různý vzdálenosti od systému. Takže vlastně jsem hledal, asi rok jsem si vůbec ujasňoval, co chci a proč. A pak, když mi došli ty lidi, kteří se tak trošku aspoň vzájemně znali na té Šumavě, tak jsem se ptal na další takovýhle solitéry nebo samotáře, jak tomu říkám, což je takový všeobjímající termín, který trošku platný je, ale trošku taky není. A ptal jsem se bezdomovců, Romů v těch zaplivaných hospodách a dostal jsem spoustu tipů a jezdil jsem na zajímavý místa a výsledkem byla ta knížka, o který jsem si myslel, že nebude vůbec nikoho zajímat. Já jsem si myslel dokonce, že ani nezajímá moc ty respondenty, ty mý přátelé, s kterýma jsem si povídal, že vlastně mi na to tak jako kejvli, protože jsem o to stál, že tam snad kromě jednoho nebyla moc vnitřní motivace na té Šumavě něco jako sdělit lidem. Mi tak vyšli vstříc. Takže ten začátek byl takovej velmi jako plachej a nenápadnej. A já, když píšu knížku, tak já nikdy neuvažuji o nějaký cílový skupině a o nějakým čtenářském ohlasu. To by mi přišlo nepoctivý a já to ani neumím a nechci dělat. Já tu knížku vlastně dělám proto, abych se něco dozvěděl o sobě a něco se dozvěděl pro svůj život a myslím, že to je jediná cesta, jak to též vlastně zprostředkovat i čtenáři, že když bych ke knize přistupoval marketingově s nějakým zacílením, tak zase můžu předat jenom tohleto, nějaký marketingový zacílení.
což je nic. Tak pro mě je důležitý si ujasňovat svůj postoj k samotě, potřebu duchovnosti, zapojení se v systému a nějaký, dejme tomu, distanc od systému. Takže jsem si díky těmhle těm lidem, který s tím mají opravdu žitou zkušenost, tyhle ty záležitosti ujasňoval. No a tak vznikla ta šumavská knížka, která měla nečekaný ohlas a myslel jsem si, že to skončilo tím pádem. Že to stačilo. No a pak se mi nicméně začali ozývat čtenáři, že mají tipy, že znají někoho podobně zajímavého. A když jsem pár těch lidí navštívil, tak mi přišlo líto vlastně se nepodělit o ty další příběhy, o tu další jinakost. A začal jsem se ptát a vyhledávat další lidi, kteří žijou trošku na distanc od systému a zajímavě o tom přemýšlejí a mají zajímavý postoje a zkušenosti. A tak vznikla tahle ta druhá knížka, no, která je jakoby pokračováním, ale já jsem teď někde v médiích jako slyšel, že poté, co se ta Šumava stala bestsellerem, tak jsem udělal pokračování, to jako ne, tohle ne, opravdu ne. Ono to tak jako vypadá, ale tak to není. To já takhle opravdu neuvažuju a to, že se jedna kniha zapsala u čtenářů, to vůbec neznamená, že se zapíše automaticky i ta druhá. To takhle to bohužel, nebo ne bohužel, takhle to prostě nefunguje. Setkal jsem se s úžasnýma lidma a ty příběhy tam jsou. A pár jich tam taky není, protože jsem se setkal s lidma, s kterýma jsme se nakonec nedomluvili, nebo jeden ten rozhovor dokonce vznikl, byl hotovej a dotyčná, která žije ve včelíně s živýma včelama, tak si to rozmyslel, což mě hodně mrzelo. A ani jedno žihadlo jsem nedostal, když jsem tam dělal ty rozhovory několik dní. Tak o to víc mě to mrzelo, že jo. No, tak... Ale to patří k věci. Tak jenom takový nesystémový úvod, o čem ty knížky jsou a já budu vděčný za jakýkoliv váš dotaz a jakýkoliv téma. Ty se budeš ptát na něco? No, možná se budu zase tiše vzdálit, ale zase mi přišlo hodně úplně samotného, i když my se veřejné nejsme nakladní a máme tě rádi. Takže Aleš vyzval k otázce. Prosím. Já bych se možná zeptal, jak jste mluvil o tom, že vlastně jste pak už ty samotáře hledali nějakou tu vlastní věc, tak kolik jste zažil, tak třeba odhadem procentuálně zklamání, protože třeba jste tam jel a našel jste někoho, kdo jste nakonec zjistil, že třeba není až tak zajímavé, jak právě ti lidé v té hospodě třeba vyčili. Kolik vlastně, když to řeknu, jakoby procent těch samotářů bylo možné jakoby nějakým způsobem proměnit, přetavit ten rozhovor, který pak vyšel knižně a kolik z nich jako zůstalo stranou, protože třeba mají zajímavé osud, zjišťují na zajímavém místě, ale prostě vlastně jste vycítili, že nemají co sdělit. No, já myslím, že mají co sdělit, ale já jsem to nedokázal objevit, nebo jsme si nepadli s tím člověkem, ale jo, rozumím. Já jsem zejména teď u té druhé knížky to už hodně cedil a jezdil jsem na mnohem méně míst než na té Šumavě. Šumava je velká, ale jsou to přece jen jedny hory. Kdežto tady, když jsem jel do Opavy a zjistil jsem, že to nebude ono, tak jsem zase jel zpátky a je to 800 kilometrů a zabere to hodně času. Ale to k tomu patří, to já si nestěžu. Já jsem neměl a nemám nikdy žádný rozpočet, kolik to zežere benzínu a času a čehokoliv. Takhle já nepřemýšlím, ale... Takže na té Šumavě jsem navštívil trošku víc lidí, kteří v té knize nejsou, než u téhle druhé. Tady jsem víc si to tak jako na dálku nějak proklepával. Mně nejde o to, aby ten člověk byl co možná nejpodivnější. To mě moc nezajímá. Mě zajímá, aby byl co nejkvalitnější. A abych to já byl schopen rozpoznat. Vlastně tohleto.
někdy ty setkání vlastně jsou krásný, ale z nějakých důvodů tam nepadly. Často tím důvodem je alkohol nebo hulení. Ty lidi jsou třeba vizuálně strašně zajímaví, žijou opravdu v neuvěřitelně zajímavých podmínkách, třeba ta Jana v tom včelíně, ale když člověk se s tou samotou vyrovnává nebo ji naplňuje mimo jiné teda tím chlastem, případně hulením, tak pokud je to v nějaký míře, tak je to v pohodě, nebo já s tím nemám problém, ale setkal jsem se s lidma, který prostě už měli jako poznamenaný ty svoje postoje nebo schopnost vůbec nějaký interakce, nejen verbální, ale vůbec jakýkoliv. Tímhletím, tak to pak jsem jako poděkoval a rozloučil se a můžeme se někdy vidět, ještě ten člověk je fajn, ale vlastně ne do té knížky. Já vlastně ty příběhy, já pořád mluvím tak obecně, ale já ty příběhy vlastně, které tam nejsou, tak já o nich zase moc nechci mluvit, protože tam nejsou, že? Protože pro mě je jednak úplně úžasná ta otevřenost těch lidí. Když se mě někdo ptá vlastně, co mají ty lidi společného, tak kromě nějaký tý samoty nebo samotářství, tak je to otevřenost. Že ta otevřenost je úplně krajní, nebývalá, fascinující. A já ale nechci být tak otevřený, ne za sebe, já vám o sobě řeknu, co zvládnu, ale trošku mám takový ochranitelský komplex, třeba prozradit ty místa úplně přesně. Někde to je, někde to tam není. A u těch lidech, který nakonec tý knížce nejsou, tak v podstatě nechci říkat téměř nic, jo, nebo úplně obecně, jsou úplně fascinující příběhy. Znám člověka, který žije ve zdi. To je prostě rozpadlá zeď, to není rozpadlý barák, to je rozpadlá zeď, kde žije s dvěma dětma. To je úplně vizuálně fascinující, ale to hulení je tam prostě příliš. Tak byť ten člověk třeba se mnou chtěl mluvit, tak já jsem pak říkal, promiň, jako to nebude ono. Jo, já jsem se chtěla zeptat, když jste teda mluvil o té potřebě se třeba alkoholem a jinými věcmi jako vykompenzovat tu samotu, tak jsem se chtěla zeptat na to, jak často jste vysledoval to, že ten motiv jakoby odejít z té civilizace je nějakým způsobem negativní, anebo jestli převažovala ta jakoby pozorka. Já bych neřekl, že to je nějaká kompenzace. Někdy je to radost. Pro toho člověka to je jenom radost. Já myslím, že člověk se může stát notorikem z radosti a v radosti si to užívá. Jo? Jenom prostě to má nějaký dopad na toho člověka. Ten člověk za to něčím platí. Jako ten, kdo má rád tlustý maso, tak platí nějakýma 30 kilama nadváhy nebo něco. Jo? Jako za mnoho věcí se platí a ten alkoholismus si myslím, že nemusí být jako jen v té negaci, jo, nebo v nějakém zoufalství. A neexistuje žádná sociologická skupina samotářů, šumavských nebo jakýchkoliv. Takže skutečně těch důvodů je tolik, kolik je těch lidí. A já jsem vlastně hledal tu pestrost, takže třeba v té druhé knížce mám rozhovor s poustevníkem. Existuje poustevník, jediný poustevník existuje v Česku. Myslel jsem si, že vyhynuli někdy v pozdním baroku poustevníci, ale jeden je taková jako živá skamenilina, bratr Anděl. Ten, já nevím, nakolik je to pozitivní a negativní, on za bolševika vstoupil tajně do řádu františkánského, dělal nějaký dělnický profese, když pak mohli začít řehole působit veřejně v 90. roce, tak byl v Brně u kapucínů. Jestli to tam znáte, jak jsou ty mumie, takový ty mrtvoly, ale přišlo mu to tam moc živý pořád s těma mumiema.
a vyžádal si dispens od představených a 20, přes 20 let je v poustevnách na různých místech. 6-7 hodin denně se modlí v noci, spí ve dne, v noci má tu jistotu ticha a samoty. A je to neuvěřitelně křehkej a jemnej člověk. Já ten rozhovor nahrávám na takový diktafon a on souhlasil s tím rozhovorem v podstatě hned, když jsme se viděli, tak říkal jo, jo, jo. A tak jsme se domluvili, jak by to fungovalo, a proč to chci dělat, jsem vysvětloval, jo, byl s tím souzněný a položil jsem ten diktafon takhle na ten stůl a on říkal, radši si to pište, to je... technika. Já jsem říkal, to nebylo zapnutý, jenom jsem to položil na ten stůl. Jsem říkal, jasně, bratře anděli, já tomu rozumím, ale já si to nemůžu psát, protože já veškerou pozornost musím směrovat na vás v tu chvíli. Jenom. Mě nic jiného nezajímá. Mě zajímáte jenom vy. 100% sebe dávám vám. Já nemůžu zároveň psát. Jinak bych to ani nestihl, ale i kdybych to teoreticky stihl, tak prostě já vás musím poslouchat úplně všim. Tak jsem to tak nějak jako hezky vysvětlil a on říkal, já tomu rozumím, ale radši si to pište. A tak jsme se domluvili, teda nepsal jsem si to, protože to nejde, ale komu vadila ta schránka malá, která nevydává žádný zvuk, musel se s ní zžít, jako vlastně taková jako křehkost krásná v tom člověku. A vy jste se ptala vlastně na ty důvody nebo na ty pozitiva a negativa vlastně toho odchodu, tak to jsou asi pozitivní důvody toho odchodu, být ti poustevníkem. Ale myslím, že tam bude i taky nějaký útěk, že kromě toho, že je to cesta za tím snem, úplně jako mimo čas, 300 let zpátky, že? Prostě neskutečný, tak jako kromě toho je tam taky ta forma útěku. A ono je velmi jako těžký to oddělovat a já jsem hlavně k tomu přistupoval úplně jako bez hodnocení. Já jsem se prostě nechal fascinovat, takže bejt někdy třeba vidím, že ten člověk fakt jako zdrhá před nějakým démonem, tak by se dalo říct, že je to jako negativní, ale když on třeba zdrhne před tím démonem, povede se mu to, třeba dejme tomu alkoholismus, nevítaný alkoholismus, a povede se mu to, byť třeba v tom systému ten člověk byl na nějakých odvykačkách a snažil se abstinovat a v té samotě jo, se uvolní, tak je to vlastně pozitivní tohleto. A ten alkohol, to je spíš okrajová záležitost, co jsem se setkal. A já mám pocit, že tyhle ty lidi to, co dělají, tak dělají pořádně a naplno. Takže bych řekl, že ten, kdo chlastá, tak fakt teda jako to dělá dobře. Ale většina těch mých přátel zase nepijou, nebo vůbec nepijou, abstinujou, nebo skutečně velmi, velmi, velmi málo. Prosím. Já bych se chtěl zeptat, Aleši, jestli ta první kniha, vydání té první knihy ovlivnilo osud některého z těch samotářů. Protože ono vlastně dali na talíř ten svůj osud, ten svůj příběh a tisíce lidí se o tom dozvědělo, což trošku vlastně koliduje s tím samotářstvím, tak jestli se to nějak jako takhle k ním vrátilo vlastně nějakou formou. Snad jenom u jediného, u toho Ondry, který je na obálce, tomu do toho života vstoupila taková láska, nečekaná, čtenářky. Až tak. A bylo to takový hodně divoký a myslím, že už to netrvá, si myslím teda. No, ale ty lidi, aby mohli vlastně žít tenhle ten život, tak oni musí spoustu věcí zvládnout. Zimu, samotu, sama sebe. To je, myslím, velice těžká disciplína, zvládnout sám sebe. Když se nemáte nebo nechcete rozptylovat, že si zajdete za někým, pokecáte, pustíte si nějakou hru nebo cokoliv, ale jste jenom sám za sebou. Dlouho. A zase dlouho.
je to teda jako aspoň pro mě, když třeba týden někde jsem sám víceméně, tak je to teda náročný setkání. A ty lidi prostě něco zvládnou. Oni jsou borci. A takže to, když tam pak by teoreticky přišel nějaký nevítaný čtenář, tak oni se s ním poradějí. O tohle se nebojím. Ale kromě toho já jsem ty místa neprozrazoval přesně až na naprostý výjimky, jako třeba ten Roman Špůk, že dělá na Churáňově, tak tam se dá dohledat a on si to užívá zase, on je rád, proč ne. Ale hlavně mám pocit, jo, byla napsala mi paní čtenářka, že by chtěla s nějakým z těch šumavských samotářů žít. A bylo jí tak asi jedno z... No. Ale myslím, že ta paní je nemocná asi, nebo já nevím, nebo byla zoufalá v tu chvíli, nebo to byl vtip, který jsem nepochopil. To je všecko je možný, no. Tak to jsem jí nevyšel vstříc, ale já s tom mám strašně dobrý pocit, že když mám čtenářský reakce, tak jsou vlídný, laskavý, s obdivem k těm lidem. Já to mám stejně. A tak přirozeně zdrženlivý. Takže skutečně žádný nájezdy se neodehrávaly na Šumavě a věřím, že se nebudou odehrávat ani na těch dalších místech. Že ten čtenář vlastně vidí tu kvalitu v tom po odstoupení ze systému a ví, že by jí vlastně jako pošlapal nějakou invazí. Takže máme dobrý čtenáře. Prosím. A já si chtěl zeptat, jestli jste se setkal s někým, kdo by si přečetl tu vaši knížku a potom řekl, jako v tomhle jsem se vzhlídl, tak vám píšu, odcházím žít taky někam do divočiny. Jo. Mm-hmm. Několik lidí a několika lidem to opravdu změnilo život třeba tímhletím způsobem nebo i jiným, ale prostě to rozhodnutí něco ve vztahu změnit, zrušit, napravit. I pár mých známých mi tohleto říkalo, že ta vlastně kniha jim ukázala tu sílu toho rozhodnutí, tu sílu změny. Že ten člověk, který udělal takhle radikální změnu, že odešel z města někam do chatrče, do maringotky, do horské samoty, do nákladního auta, v kterém žije ten bajza na obálce vyfocený v té druhé knížky. Takže to inspirovalo k nějaký změně, že ta změna se netýká samotářství, odchodu do samoty, byť u něj pár lidí jo, ale vůbec jen, že ta změna je kvalitní, že přináší kvalitu sama o sobě. Tak i to je úžasná věc, co ta knížka vlastně lidem dala, takovou jako sílu. A když teda mluvíte tady o tom, tak aby nalazal ještě takovým kratším druhým dotazem, setkal jste se i s někým, o kom byste řekl, že má vyložený jako negativní postoj ke společnosti, ve smyslu, že byste si říkal, tenhle člověk je nebezpečný, jako s tím se nechci setkávat, nebo jako ten, z těch už vám připadal, tak aspoň jako. Z těch respondentů? Nemusí to být ani respondenti, možná třeba i ti, kterým jste který jste tam nakonec nedal, byste říkal, že jim nechci pohovit. Jo. Jo, jeden na Šumavě. Ale setkal jsem se s mnohem větším počtem takovýchhle lidí v Jihlavě, odkud pocházím. A nebojte se do Jihlavy, to je normální město, jo. Jako. Můžu se zeptat, a u toho poděkuju Českému rozhlasu Liberec, protože jsem zapomněl předat cedulu. Jsem trošku deformovaný samozřejmě svojí profesí tím, jak všichni knihkupci byli zaskočení ve Velký knižní čtvrtek tím zájmem hned od počátku a pak znova, tak tohle je vlastně čtvrté vydání nebo čtvrtý dotisk. Já myslím, že to nějaký třetí dotisk čtvrtýho vydání nebo něco tak. Z těch vln byla řada. A
nejsem sociolog, ale už pak přemýšlíte o tom, že ta společnost, tví čtenáři, se o to nesmírně, nesmírně zajímají. Možná spousta lidí prostě tě objevila skrze Samotáře, nebo prostě objevil si nějaké velké téma. A mě zajímá, jakou na to ty máš odpověď. Na důvod toho ohlasu? Na důvod toho ohlasu. Proč tím, že si prostě položil prst na Samotáře, najednou ta společnost tak jako zajásala, otevřela náruč, běžela číst a tak dále? Já bych to nepřeceňoval a ten ohlas té knížky je, nebo těch knížek je, ale v minulosti ohlas nějakých mých jiných knížek byl podobný. A už je to 20 let, tak už si to někdo nepamatuje. Takže já myslím, že to není zase nic, jako co by nastolilo nějaký jako zásadní téma pro společnost. Já teda ani moc nevěřím na společnost. Já nevěřím, že existuje moc společnost. Já věřím na lidi, že existují lidi. A jak jsem říkal, že neexistuje žádná sociologická skupina samotářů, tak i ty důvody, proč to každý čte, můžou být úplně odlišný. Někdo tam má tu přírodu, někdo tam může mít tu samotu, někdo tu přirozenou duchovnost. Já jsem si tam nacházel trošku jiný motivy, třeba kvalitu prohry nebo sílu útěku, tak jsem si pojmenoval takové nějaké věci, nebo nějakou autentickou utopii, takovýhle věci, jak jsem o tom přemýšlel. Protože některé ty příběhy třeba z té Šumavy jsou fakt jako mýtotvorný. Třeba ten poslední s Merkem Sedláčkem, to je mýtus, to je celý mýtus. To není realistický záznam, nějaký faktografický, to je skutečně na úrovni nějaký báchorky, krásný. A tak je to potřeba číst. A mýtus má obrovskou vypovídací hodnotu a uzdravující hodnotu, si myslím, kterou třeba ta fakticita nemá. Takže já myslím, že pro každého čtenáře ten důvod je jiný. A já vždycky říkám, že knížka má být chytřejší než její autor. Což je jako v mém případě snadno dosažitelná meta docela. A takže ty důvody, já jsem je tam nehledal. Já jsem to neplánoval, já jsem do toho šel otevřeně a já tam třeba nacházím něco jiného než ty nebo někdo z vás a to je v pořádku. Myslím, že pokud ta knížka, nebo doufám, že i ta jako v nebi má jako jednu kvalitu takovou hojící, takže propuje bubliny společenský. Protože fakt se setkávám s tím, že reagují na to pozitivně lidi nejrůznějšího společenského, politického, sociologického zaměření, různého věku, bohatství, různých životních zkušeností, různým vztahu k přírodě. A ten člověk tam něco nachází. Tak tohle vlastně, jakoby ten okraj společenský, nebo ten okraj okraje, je otázka, kde je ten okraj a kde je ten střed. Jak v jednom rozhovoru jsme o tom se bavili v té nové knížce. Takže ten vlastně okraj, když to nechám na tohle, ten společenský, vlastně propojuje celou tu naší bublinu. Ne celou, ale hodně lidí. Vlastně to je skvělý, že ti čtenáři nejsou jen hipstři nebo environmentalisti. Což by bylo taky skvělý, ale je to mnohem, mnohem širší ten dopad. Takže si myslím, že zase hledat nějakou jakoby cílovou skupinu a nějaký jeden zásah, že to není, aspoň pro mě, to není jako uvažování. Takhle já neuvažuji. Já jsem potěšen tím, že se to jako rozvolňuje a že to žije svým životem a lidi s tím různě nakládají. Tohle mě těší.
My jsme se tady teď bavili teda o tom ohlasu, o tom přijetí té knihy mezi čtenáři. A sledoval jste nějak, jaké bylo přijetí mezi jejími protagonisty? Dovezl jste třeba ty knižky a četli to zajímavé? Jo, jo, já jsem v kontaktu se všema. A určitě u té druhé knížky to taky tak bude. Pokud mě ta knížka něco dala, tak mi dala 9 přátel. Tadleta a tadle 8. Je tam vždycky 8 a 8 rozhovorů, ale tady jsou dvojčata jedni, takže je tam 9 lidí v 8 rozhovorech. S někým je to přátelství opravdu velice blízký. Dneska jsem dostal od 3 lidí textovky z těch dvou knížek, aniž bychom si něco domlouvali a koordinovali. To přijetí, můžu teď mluvit o té Šumavě, protože tohle vyšlo včera, tak jako, ty otázky ještě mám před sebou, ale přijetí té knížky bylo u všech velmi, velmi přívětivý. Ten ohlas jsme vlastně nečekali u té Šumavy a většině z těch respondentů to bylo jedno. Jako, že to má nějaký ohlas, že tam někde dole v údolí to někdo čte nebo nečte. Takže jim to bylo jedno. Jednomu z nich, Jáchymovi, to trošku vadilo, že se o tom moc mluví. Což chápu, to je naprosto legitimní záležitost. Ale jinak si to, myslím, užívali a i se vlastně rádi seznámili s těma dalšíma příběhama, protože když žijete 20 let na horský samotě nebo v Maringotce, tak kdo jiný je pro vás lepším parťákem než někdo, kdo žije 15 let podobně, že jo? Jako ten vám řekne víc než já nebo vy. Že jo? Takže tohle tam bylo zajímavé a i pár přátelství se tam na té Šumavě podařilo, protože ty lidi třeba nejsou tak úplně daleko od sebe. A třeba o sobě i věděli, jenom věděli z doslechu, že někdo takovej tam taky je, nebo se jednou viděli, ale díky tomuhle třeba navázalo pár lidí tam nějaký bližší kontakt. A já s nima v kontaktu jsem a opravdu je mám hrozně rád, ty lidi. A já si myslím, že tady jsem teď našel 8 přátel u té jako v nebi, jenže jinak na obálce je Bajza. Já vám řeknu něco o Bajzovi. Jestli jste četli tu šumavskou knížku, tak kdybych, někdy se mě novináři ptají, jako, kdo je největší samotář, tak jako, Bajza. Jako jednoznačně největší samotář, který žije ve starý vojenský V3SC na cizím pozemku mezi jihočeskýma rybníkama. V nížinách je skovaný, v bažinách a nebo na kraj bažin teda, vždycky někam dojede, má 6 koní a 4 psy, tak to tam vypustí, postaví ten ohradník pro ty koně, huculy má takový ty nízký, a tam žije. Když přijde majitel pozemku nebo policie, tak do pár hodin všechno zbalí, úplně všechno, a odjede někam jinam. A Bajza je na tom tak, že je malej, štíhlonkej, nemá nejen finanční, ale už vůbec ne kalorický zásoby na zimu. Takže každou zimu se stane, že zhruba 3 týdny má takovou nucenou hladovku zimě. Pak šmejdí po té V3SC, takový to starý vojenský auto z roku 53, jestli v kuřence nezůstal kmín jeden. Hele, kmín. Má takový recept sibirský řízky, tomu říkám. Voškrabe lišejník, když má ještě otruby nějaký, tak to smíchá, opraží to na vohni a to jí. Říkáme, ale to ti stejně nic nedá, to jenom ošídí žaludek, že něco máš. Skutečně, že úplně do krajnosti, úplně na kraji, že ten Bajza. A pár lidí v takovém velikém lese teď je, už asi 2 roky. A má pár přátel, kteří za ním přijedou a občas mu dovezou nějaký chleba nebo něco takového. A on vždycky hnedka něco dá. Já když jsem tam byl někdy v létě naposledy, tak jsem mu taky vždycky nějaký kuřivo a jídlo přivez. A,
A on tam vorval všechny rajčata, úplně všechny rajčata, všechny. Prostě takovou tašku rajčata, vůbec se nedalo zastavit, prostě vždycky něco dává. To není člověk a nikdo z nich, který by něco požadoval od té společnosti. A když má ty 3 týdny tý nucený hladovky a přijede za ním nějaký kamarád a to jídlo mu nevezme, a to mi říkali ty jeho kamarádi, to mi neříkal on, v té knižce to není, tak on neřekne, ale ty vole, nevzal bys mi chleba? A ten člověk je za 2 hodiny nebo za hodinu a půl zpátky, že jo, promiň, a každý mu rád jako přiveze něco. Ale když ten člověk prostě na to zapomene nebo prostě to neudělá, tak ten bajza, byť je na tom úplně takhle do krajnosti, tak on si neřekne. On prostě nepožádá. On radši chcípne hlady. Ale opravdu, opravdu. Než by požádal. Taková je to hrdost. A to je ta cena, jedna z těch cen za tu samotu. Takováhle je ta cena. Já o tom mluvím kvůli tomu přijetí té knížky. Včera jsem v Praze se setkal s kamarádem, který mě na bajzu upozornil. On tam má v lese takovou kovárnu, úplně taky, to je neuvěřitelné. Neuvěřitelná kovárna a neuvěřitelný chlap, se o hlavu vyšší než kdokoliv z nás, prostě kovář, takový fous je kovář. A tak jsem kovářovi dal vítězky, knížky pro bajzu a v noci mu je dovez a posílal mi přes Facebook ten kovář fotku, kde... A bajza nevěděl, že je na obálce. Nevěděl, že je na obálce. A já jsem mu psal takový dopis, že prostě nakladatel usoudil, že je nejkrásnější, takže ho jako musel dát na obálku a protože i druhý nejkrásnější, tak ho musel dát i dozadu. No. A bajzovi se to strašně líbilo. Měl obrovskou radost z toho, že je na obálce a že mi vzkazuje, že musí taky napsat nějakou knížku a zatrezdá na obálku mě, budeme si kvit. Takže to je hrozně hezký přijetí. A já věřím, že to přijetí třeba s nějakou výhradou samozřejmě, ale jako, že takovýhle jako bude. Ale jako rozhodně věřím, že jako přijetí nás jako lidí, že to přetrvá. Že jsem vlastně našel opravdu jako úžasný přátelé. Mm-hmm. Já se zeptám, takhle když se lidi toulají přírodou, jo, ne po turistických značkách, prostě jdou v pohodě, po prázdninách, myslíte si, že je možnost, nebo byla by tady nějaká možnost, že se na ty lidi narazí? Je to možný, je to samozřejmě možný. Je to možný, když se touláte, že... No jasně, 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 to víte, že jo, ale tak... Můžete ho poznat nebo ne, nemusíte ho poznat. Z té šumavské knížky Tony, můj opravdu blízký, velmi blízký přítel, který žije v Maringotce a pořád čte. A když nečte, tak poslouchá četbu na pokračování z takového starého rádia. Nebo kouří. Nebo chodí se psem na procházku, to je vlastně celý. Tak byl to je 2 roky, byl v nemocnici v jednom šumavském městě. My si píšeme s Tonym textovky a on byl v nemocnici se zlomeným žebrem, on píše úžasné textovky, a tak jsem se ptal, co se stalo a on mi napsal, jen naprostý idiot může jít po namrzlé cestě s rukama v kapsách. Tak to se mu stalo. A šel z toho špitálu a potkal ho v Klatovech cizí člověk na ulici a řekl, a nejste to vy z té knížky? Byl to z té knížky. No, tak jsme se shodli, že literární postavou prostě a jako třeba babička Boženy Němcový a že se podle toho musí chovat. To setkání může být krásný, nebo toho člověka minete a on mine vás. Třeba ten bratr Anděl, ten františkán, on má hábit, že jo, františkánský, ale ten si bere jenom v neděli, když jde, teda jede na kole na mši do toho jeho moravského městečka a jinak chodí ve svetru a v mikině a mi vysvětloval právě proto, že na sebe nechce upozorňovat, že on je opravdu úplně o samotě v takovém domku, který možná
sloužil pro pracovníky na vinici kdysi. Není tam elektrika, voda, nic takového. A on tam žije a že jo, kdyby tam chodil v tom hábitu, tak když náhodou někdo půjde kolem, tak samozřejmě, že o co se děje, ale prostě když tam jde chlap prostě v mikině, tak to může být náhodný turista nebo pracovník nějaký v zemědělství a zůstane vlastně neviděn v podstatě. Ještě se můžu. Když vás někdo nasměroval na tyhle lidi, co žijí v té, mluvím třeba o té Šumavě, jak dlouho vám to trvalo, než jste k němu dorazil? Bylo to hned nebo přímo? Jo, nebo jste ho hledal 3 dny, až se ho... Jo, takhle. Já jsem vždycky šel s někým. Vždycky na doporučení, protože někdo mi o tom člověku řekl, někdo ho varoval, že tam přijdu. A on o mě věděl, proč tam chce jít, takže jsem šel na doporučení. No. Někdy by to šlo téměř nenajít, ty místa. No. Někdy je to celkem snadný, ale někdy ne. A třeba u toho Bajzy, tam jsem se ztratil vždycky zatím. Protože on žije v takovém velikém lese, na vaše poměry, prostě na úrovni jižních Čech je to veliký les. ale je hlavně placatej. Je to úplná rovina, všude borovice, pravouhlí cesty a teď rybníky. Že jo? Tam jsou rybníky a já přijdu k tomu rybníku z jedné strany, teď se nějak ztratím, přijdu k tomu rybníku z druhé strany, myslím si, že je to úplně jiný rybník, já ho nepoznám, že je to stejný rybník. Nejsou tam pro mě žádný orientační body a rovně 7. odbočku doleva, 5. doprava, prostě přehlídnu odbočku a tam se vždycky ztratím. Opravdu po každý, byl jsem tam 7x u toho Bajzy, vždycky jsem se ztratil, vždycky. A někdy dlouho, třeba 2 hodiny, a to tam jsem jel autem v tom lese. Prostě třeba 2 hodiny jsem tam jezdil po tom lese, prostě než jsem jako došel na nějaký místo, který jsem znal. Takže tam se to, myslím, hledá dost blbě, no. Prosím. Mě by zajímala jedna věc, musím teda přiznat, že jsem žádnou vaši knížku nečetl. A mě by zajímalo, jak tito samotáři využívají výdobytků civilizace. Mě překvapilo, že jste říkal, že jste dostal textovku. A já vlastně původně myslel, že to jsou lidi, kteří teda opravdu vlastně odmítají víceméně tu civilizaci a bydlejí někde na samotě bez nějaké elektrické energie a bez... No, to se nevylučuje, to se nevylučuje. A já bych varoval před představama. Představy je cesta do pekel. Nemějte žádný představy, pak se může stát všechno. Když budete mít představu, tak se vám může naplnit nebo zklamat ta představa. Ale když představu mít nebudete, tak se vám může odehrát celý svět. Všichni mají telefon, všichni mají mobil. Oni ho potřebují, my ho nepotřebujeme. Nikdo z nás nepotřebuje mobil. Přece když si budeme chtít dát tady před radnicí zítra sraz v 9, tak si tam dáme v 9 sraz a nejpozději v 10 tam asi oba budeme. Jako v pohodě, nepotřebujeme. Nikdo z nás nepotřebuje mobil. Oni jo, oni potřebují mobil. Ale dost lidí nemá tu elektriku. Třeba ten bratr anděl v tom kostele nebo na faře vždycky. Nebo to, že některý z nich mají mobil, to neznamená, že ho mají jako já v kapse, ten mobil. Prostě někde tam je mobil, že jo. Prostě někde tam je nabíječka a není tam ta elektrika. Ale mají ten mobil, protože ho potřebují. Ale někdy to fakt funguje tak, že ten člověk třeba týden, 14 dní na tom mobilu není. Někdo je na něm průběžně, někdo ho má k němu blízko, někdo ho má fakt trošku jako bratr anděl ten diktafon, něco. Předtím je trošku být potřeba na pozoru. Já mám takovou asi 12 let starou Nokia, takovou šunku. A byl jsem u těch klišíků, z nich ten Ondra je na obálce té šumavské knížky a nějak jsem si něco psal do mobilu. A oni říkali, ukáž, jako co to je, jako výkřik techniky, jo? Jako prostě, jako nějaký iPhone. Jsem říkal, ty vole, to je 12 let stará šunka. Oni mají ještě starší.
Jako, no, jako takový Google, ty Motorola, myslím, že oni mají Motorola, jako možná pamatujete, když začínali v polovině 90. let, tak myslím, že Klišíci mají Motorola, jestli se nepletu, no, takovou. Ale ta dlouho vydrží na to nabití, to vydrží třeba 3 týdny, no, no takže. Odpověděl jsem vám? Jo, prosím. Vlastně. Kolik času se strávil s těmi lidmi? Vy jste říkal, že teda jste měl několik návštěv tady u toho jednoho. Tak jestli předtím, než jste vlastně začal psát, tak jestli to byla jedna návštěva, nebo jestli vás to nutilo ty návštěvy opakovat. A jestli ten žánr byl od začátku daný, že to bude rozhovor. To byl. A jestli po těch dvou knihách pořád ještě cítíte, že to téma není vyčerpaný, že? Ještě vás to jakoby bude motivovat k další knize třeba. No, samotářskou rozhovorovou trojku dělat nebudu, byť mám nějaký návrhy, ale to ne, to fakt ne. Ty knížky jsou velmi rozdílný. Ono to jako vypadá, že jsou si podobný, ale protože jak jsou rozdílný a kvalitní a svébytný ty lidi, tak jsou opravdu velice rozdílný ty knížky. Nejen teritoriálně, že tohle je z celé republiky a ta je šumavská. A mám jeden příběh, zbyl mi z Šumavy, ještě jeden takový strašně zneklidňující příběh, který možná někdy zpracuju, ale jako beletry. Možná. To o tom uvažuju. Tak to možná napíšu takový román nebo další novelu. Volně inspirovanou nějakým příběhem, který není v té knížce. O dobrých úmyslech. Takovou burcující knihu snad. A ještě jste se ptal na něco, pardon. Kolik času? Zase je to velice individuální, většinou to bylo několik dní, kdy jsme si povídali. A bylo to jakoby v rámci jednoho času? Tím, že jste tam strávil třeba 3 dny v kuse, anebo jste... To ne. To, já jsem pak většinou unavený už a ta kvalita toho dialogu by už padala, takže... Pokud je to víc dní, tak nenásledujou za sebou. A myslím, že někde tam bylo snad 6-7 dní, kdy jsem strávil u toho člověka. A já to pak jako strukturuju pak mi zabere zhruba 3-4 týdny intenzivní práce. Ne přepis, to je brnkačka, ale vlastně vytvoření toho rozhovoru. Ten rozhovor pak samozřejmě musí být autorizovaný. To je úplně základní. A já vlastně to nějak skládám za sebe, vybírám ten dialog, když si takhle povídáme, tak těkáme. Ale v tom psaném textu to musí mít nějakou linearitu, takže já to pak musím jako takhle jako celý přeskládávat, vybírat z toho vlastně tu trest. Je to takový jako best of, kdyby dokumentarista točil, tak taky vystřihá nějaký nudný scény, nebo že se jako drbu, že jo, nebo něco takového, jako co s tím. A takže vlastně to celé jako skládám a to mi zabere 3-4 týdny, tohleto. No. Je to taková jako jemná práce, aby to nějak drželo vlastně pokupě. A aby ten člověk se v tom našel, samozřejmě. A někdy se potřebuji doptat, takže tam ještě jedu a něco potřebuji dál najít, něco pochopit. A většinou toho použiju z té nahrávky takovou menší polovinu. Od takových 20 do 45% většinou si myslím. Já to nepočítám, ale odhaduju. To ostatní nechám stranou. A tady v té knížce vlastně byly dva extrémy. Jeden extrém je Zdeňa Sátora z Chřibů na Slovácku, co je člověk, který je to bývalý horník, který žije na takový horský samotě, kde se narodil a neměl partnerku nikdy a dost pije, ale
je hrozně zajímavý a je hrozně pozitivní a opravdu v přítomnosti. A ten Zdeňa je takový povídací a on povídá a přeřekává se a těká a je to takový jako až plytký jako povídání, takový jako je tam toho málo prostě. Ale prostě pak najednou jako přijde jako úplně jako úžasná minuta, jo? Jako úplně jako mráz po zádech mi z toho jde. A zase povídá jako něco a já mu říkám, co jsi říkal, jako jak jsi to myslel? A on už ani neví, on už je dál prostě. A takže tam jsem toho použil možná 5%, možná 3%, strašně málo u toho Zdeni jsem použil. Já rád hraju ping-pong a teď už jsem ho teda pár let nehrál, ale hraju ho jako dobře, fakt jako dobře. Akorát ta chvíle, kdy hraju dobře, je velmi krátká. Jo? Mě jako hodně dlouho trvá, než se rozehraju. Většinou mi to trvá několik setů, takže ten zápas už prohraju jako do té doby. A pak mám tu vrcholnou fázi, kdy fakt jako všechno vrátím a to jsou tak 3-4 míčky. A pak už jsem unavený. Ale fakt jako tu chvíli jako vím, že to všechno dám. Jako jo? Ale je to velice krátká chvíle. A ten Zdeňa to má nějak podobně. Takže jsem tam musel být hodně času a tyhle ty vrcholné okamžiky jako z toho brát. No a ten druhý extrém je Michal Stoniš, který je v Bílejch Karpatech. A on má opravdu takový přesný systém myšlenkovej. A tam jsem toho použil snad 90%. A co bylo vlastně nejzajímavější, že hlavně ta struktura toho zůstala, že on má fakt takový jako systémový, úplně jako technický myšlení, co já vůbec nemám. A takže já tu strukturu to musím pak dát až při tom zpracování, ale on v tom rozhovoru ji už dal jakoby za mě, takže tam jsem měl tu práci se zpracováním toho rozhovoru velice, velice krátkou. Michal Stoniš. Jak říká, má dva nevlastní bratry. Jeden můj bratr je v Praze někde nějakým šéfredaktorem. Znáte. A druhý je v Ostravě bezdomovcem. Toho mám rád. Čeho je Stoniš šéfredaktorem? Ne. Čeho? Reflexu. No, Reflexu, tak to je jeho bratr. Já jsem se chtěla se zeptat, vy jste na začátku říkal, jak na ty samotáře přichází, ty jdete někam do zaplivaný putyky a tam se ptáte lidí bez toho. Na ty Šumavě. Na Šumavě, tak to by mě zajímalo, jestli jako tam sedíte a v půlce piva se zeptáte, dobrý den, není tady nějaký samotář, nebo jak jako se člověk takhle zeptá. Nebo jestli musíte říct, dobrý den, já jsem Aleš Palán, dělám tohleto. Jak to vypadá? No, asi takhle nějak, od začátku. Od začátku, já to říkám hned. Já jsem se kdysi toulal pár let a mě v tomhle prostředí dobře. Tak, tady taky. Ale já se tam cítím bezpečně a přirozeně, tak normálně se zeptám. Hele, jako já dělám takovou knížku a jo, knížku, jo. No jasně, no. Jako jsem divnej. A, jasně, v pohodě. A, o takových lidech nevíš, jako o někom. A, přesednu si a povídám si s těma lidma. Oni mě pošlou někam, že jo, většinou, ale někdy taky ne, no. A někdy vědi. Ale to bylo na té Šumavě. Teď takhle jsem vlastně nemohl. Já pocházím z té Vysočiny a opravdu jsem tak stál o to, abych tam měl rozhovor s někým, kdo je z Vysočiny a nikoho jsem nenašel na Vysočině. Byť tam mám spoustu kontaktů, nenašel jsem nikoho na Vysočině. Já se zeptám, v té první knížce to bylo na Šumavě, čili to byla jenom příroda. V té druhé knížce, to se rozvíme, že jo, až to začneme číst, tak tam jsou lidi i třeba z města.
Ne, z města ne. Ne. Je to samotářský, je to všechno samotářský. A z různých hor, nebo ve dvou případech dokonce z nížin, ten bajzaž je mezi těma jihočeskýma rybníkama. A Petr Broukal, za kterým pojedeme zítra, tak ten je v Polabí. To mě taky velice překvapilo, je vlastně Polama oddělený od vesnice, je to kousek do té vesnice, ale on má barák po babičce, takovou samotu v rovině a má tam asi 100 zvířat. No, fakt, asi 100 zvířat má. Jako velkých, nemyslím, jako nějaký morčata, jo. To napadla ta kapela. 100 zvířat. Jo, 100 zvířat, aha. No. Jo. To je místní kapela? Ne. Téměř legenda. To je legenda kapela. No, jo, já jsem to slyšel někde. Nějaký skáčko, ne? Nebo něco takového. Aleši, 2/3 jsou za námi. Já bych si taky dovolil jednu otázku. Mně to tak nějak, nebo já tam okraje jsou taky bezdomovci. A teď by mě zajímalo, kde je nějaká hrana, že to už je bezdomovec a tohle je samoták, protože celá řada bezdomovců žijou taky třeba úplně sami někde, jako úplně mimo, vzdálený. To znamená, teď si nemůžu představit, kdy vy se rozhodnete, to je samotář, nebo to už je bezdomovec, nebo jestli vnímáte někde nějakou hranu mezi těma, o kterých píšete, a bezdomovcema. Jo, to jsou antipody. To nemá s bezdomovcema vůbec nic, tenhle ten styl života společného. To jsou domovci, tohleto. To jsou domovci. Domov v přírodě. No, v maringotce, v nějaký chýši, kterou si postaví, ve Včelíně, ve starém vojenském autě, který si někde zaparkuje. Tam je doma, že jo? Prostě. Řada bezdomovců žijou podobně, teda. Proto se ptám, kde je ta hrana. Taky mají třeba někde nějaký, žijou v autě, nebo žijou někde, jo? Taky no. Nějak žijou, taky jsou... Tak to, co myslíte jako bezdomovcem, tak ten člověk jako si představuje, že asi ve městě nebo na kraji města, aby to město mu jako poskytovalo teplo a nějaký zázemí, a tenhle ten člověk jako naopak od té civilizace odchází modelově, ne každej, ale prostě modelově co nejdál. To je antipod. To jsou domovci. My máme k bezdomovcům blíž, protože žijeme ve městě. Jako oni. A ptávají se na něco podobného jako tebe? Jako jestli mají, jakože oni vyprávějí své příběhy, tak asi je zajímá částečně nějaký tvůj příběh. Jak kdo? Pro někoho je to důležitý a já řeknu všechno, co na sebe vím, samozřejmě, co ten člověk chce, a někomu v té chvíli je to jedno. A vlastně až třeba v následné fázi, kdy se opravdu jako skamarádíme a trávíme spolu čas jako mimo pracovní, mimo tu knížku, tak se zajímá a něco si vyprávíme. Ale zase je to jak u koho. No, a já řeknu, co na sebe vím. No, a ještě jsem se teda chtěla zeptat, to jsem si někde, nevím teď, kde jsem si to přečetla, že třeba v případě toho Zdeňi Sátora jste to hodně jak upravoval i jazykově, aby to vůbec bylo pro širší čtenářstvo srozumitelné. No, on mluví slovácky. No, jsou tam vlastně dva lidi, kteří mluví výrazně nářečím, slováčtinou nebo valaštinou, paní Provázková. A já tam nechávám obraty nebo slova, kterým třeba jako asi, pokud jste tam nežili nebo nejste lingvisti, tak nebudete rozumět. Ale není tam moc. Je to takový jako hezký tajemství. Zde jde na grumbíry, to možná víte, co jsou grumbíry, ale pak jsou jako další málo obvyklý věci, které jsem sám taky úplně neznal. Já jsem studoval v Brně a tu Jižní Moravu docela
jsem jezdil a měl jsem tam nějaký vztah kdysi. Takže mě tyhle ty podoby moravštiny nejsou úplně vzdálený. A při tom zpracování jsem se snažil samozřejmě, to je základní, aby to bylo sdělný, aby pro člověka z Liberce ta slováčtina byla jako taková zvláštní, ale aby byla k přečtení, aby to nebyl kryptogram nějaký. Tak doufám, že jsem to tam jako nepřehnal, tohleto. Já jsem neupravoval to lexikum, to výrazivo, ale ono to kolísá. Nikdo už dneska nemluví nějakou klasickou valaštinou, byť ta paní Provázková k tomu má velice blízko. Ale to není ta kodifikovaná valaština, ta neexistuje. Ta byla sebrána někdy na začátku 20. století, nebo možná ještě dřív. A jednak je to archaismus a druhak má další vlivy. Takže vlastně ta řeč kolísá, stejně jako třeba občas použiju hovorovej nebo spisovnej tvar, ale v té obecné češtině to kolísání mnohem méně než třeba v té valaštině. A tak třeba já si musím vybrat v tom kolísání nebo jako drobně jako to používat. Takže víc si vyberu ten sdělnější tvar než ten kryptografický, který by rušil toho čtenáře. Já jestli se můžu zeptat, jak je to se vzděláním těch lidí? Jestli tam jsou třeba vysokoškoláci? Jo, jasně. Jasně. Jsou tam vysokoškoláci a jsou tam lidi, kteří fakt mají obecnou. A vysledoval jste třeba, v který fázi života se pro tohle rozhodli? Zase, to je tak rozdílný. To je tak úplně rozdílný. Někdo tam jako vysokoškolák přišel, třeba Martina z té Šumavy v té Maringoce si teprve tu vejšku udělala dálkově. Je to rozdílný. Je to rozdílný a to vzdělání jako není překážkou toho být šťastný na samotě. I navzdory tomu se dá. Ty máš ze svého cestování hodně, předpokládám, Česko prošmejděný. Hmm. Tak se chci zeptat, jestli tyhle dvě knížky nějak výrazně přesto změnily tvoje pojetí české krajiny nebo vztah k některým oblastem a tak. No, já jsem začal mít rád i ty placky, protože jednak jsem z Vysočiny a jezdil jsem do nějakých kopců a díky té druhé knížce to Polabí a ty jeho český rybníky, tak to našel jsem tam vlastně nějakou krásu. No v tom Polabí teda ani moc ne. ale v těch jižních Čechách, v těch plackách rybníkovitých, tam jo, tam jsem to vlastně objevil. Tak ty mlhy nad Mučálama, má to krásný charakter, no akorát se tam ztrácím v tomhle. Ale jo, já jsem se toulal kdysi, já jsem se 2,5 roku toulal za bolševika, na sklonku bolševika a projezdil jsem, a pak jako novinář jsem něco projezdil a vůbec rád jezdím a je to taky důležitý, že ty místa pro mě nejsou úplně jako terra incognita, že přejedu někam, kde znám nějaký aspoň základní body, že tam nepřijedu jak Marťan a nevím, že existuje Lysá hora nebo něco takového. A našel jsem vlastně jako takový hezký jako další polohy těch hor i těch turistických, jako jsou ty vaše, že jo. Že ta Šumava, vlastně to není zdaleka ta Kvilda a Modrava a tyhle ty příšerný rezorty, ale je tam spousty úplně lidů prostých prostor a krajin. A ty cesty jsou nádherný. No. Je to pro mě vlastně cesta jako i do té krajiny. No. I do té krajiny. Snažím se užít si i tohle. No. Prosím. Ty první samotáři v té první knize, myslím, jestli se dobře pamatuju, tak oni měli nějakou spojnici, že byli všichni nějakým způsobem věřící. Jo, jo. A je to i shledal z toho i těch druhých, že to tak... Ne, tady minimálně dva nejsou.
Minimálně dva nejsou. Ten Petr Broukal z toho Polabí, který má těch plus minus 100 zvířat, tak říká, že je normální ateista. On má hlavně hodně psů, ale jako má i koně, ovce, prasata. Tak. A tak říká, že vlastně tohleto jeho normální ateistovství vlastně narušuje jediná věc, že když se narodí štěně a ještě nevidí, neslyší, takže se mu evidentně zdají sny. Že jako spí a reaguje na něco, že jako běží, jakoby, že prostě hýbe pacičkama. A říká, tak když nemá žádnej sluchovej ani vizuální věm z toho světa, tak co se mu zdá, že jo? Tak tomu jako narušuje to, ten jeho ateismus, tohleto. Protože on k těm zvířatům má opravdu velmi blízko a krzně vlastně rozumí sobě a světu. Ale taková ta autentická přirozená duchovnost v těch rozhovorech je většinou, až na tyhle ty dvě výjimky, a jako velmi, velmi silná. No. Pro mě nesmírně inspirující. Já se ještě zeptám, my tady máme jednu samotářku z Jizerských hor a já si myslím, že ona je taky mezi námi tady. No. Tak se nám třeba tu něco říct. Nebo vy? Kdybyste něco řekl o samotářce z Jizerských hor? No, ta knížka končí rozhovorem s Karin. Ano, s mojí kamarádkou. Děkuji, že seš tady. A potkali jsme se právě tady. Někdy před rokem, nebo kdy to bylo. Tady jsme měli tu šumavskou poudačku a... Loni v červnu asi. To je hezký. Květnu. Loni. No. No a já jsem tady nějak rozvíjel teorii, už jsem jako hledal. Tak jsem rozvíjel teorii, že i v Jizerkách by někdo mohl být. A nějaký pán, jestli si to správně pamatuju, říkal, že ne, že tady přece nikdo takový jako není, že ty hory jsou malý a turistický a plní sportovců v zářivých kombinézách, což jsou, ale Karin má svoji maringotku a krásný svůj život. A já děkuju, že jsme se mohli zkamarádit a že tam ten rozhovor je, který ne úplně náhodou je jako poslední z těch rozhovorů. Chceš něco k tomu říct, nebo? Nebo jestli se chcete, Karin, na něco... Jak to vlastně vzniklo, tak to mě zajímá samozřejmě. Tím, že se na živu v přírodě zajímalo mě tohle téma, tak jsem přišla na besedu a byl tu shodou okolností jeden liberecký kamarád, který napráskal, že žiju v Marinice. Já bych se nějak jako netroufla sebe představovat jako nějakého poustevníka, úplně samotáře a tak dále. Ale jestliže Alešovi připadalo, že tam nějaký vlastní věci jsou, tak mu člověk dal tu důvěru a to asi to všechno má smysl, tak je to spousta dalších věcí z jednou tvorby, co oslovuje. A samozřejmě za to přátelství jsem ráda moc. Já bych se ještě s dovolením zeptal, jak to máte, když jste na hraně nějakých citlivých otázek, já nevím, třeba o rodinném zázemí předchozím, nebo tak, kdybych třeba se zeptal na vaše rodinné zázemí, jestli to je nějak, potom jdete dál a dál až někam do nějakých opravdu takových intimnějších dotazů, nebo kde si řeknete, tam už se nezeptám. Víte, co myslím, jo? Jdete pořád hloup a hloup. To by bylo zajímavé, jak jsi to vnímala ty, ale já mám pocit, že se ptám vlastně na to, co je pro tu výpověď důležitý. Jo, jako pokud by to byla nějaká samoučelná záležitost, tak i kdyby nebyla moc intimní, tak tam nemá co dělat. A mě to jako nezajímá. Ale kdyby to byla jako podstatná věc pro tu výpověď, pro postoj toho člověka, tak bych se na to asi zeptal. Ale taky jedna věc je se zeptat v tu chvíli a druhá věc prostě to použít při tom zpracování. Já se toho člověka snažím chránit. Takže někdy v tom hovoru se dostaneme opravdu na nesmírně intimní věci, třeba i moje. A pak to
jako omezím nějakým, nebo jenom naznačím nějakým způsobem do toho rozhovoru. Ale nemá to nějakou, jako pro mě aspoň nějakou jako obecnou jako hranici. Já se spíš jako nechám jako uníct tím dialogem a že vlastně ani nepřemýšlím nad další otázkou nebo nepřemýšlím nad tou hranicí. Já rozumím tomu dotazu. Ale ten člověk samozřejmě vždycky řekne, hele, jako tohle ne, o tom se nebudem bavit. A já nenaléhám. Nenaléhám. Třeba při tom zpracování té autorizace říkám, hele, tohle tady nechme, nebo tohle pozměníme takhle. Tam se jako dohadujem, ale při tom dialogu ten se snažím nesnažím. Prostě ten je jako co nejvíc jako otevřený. A je to kniha, že jo? Je to, co si nahrajem na ten diktafon, to nikdy nikdo neuvidí. To žádnému rozhlasu nebo nikomu nedám, nikdy. To je prostě, to se maže. Já to mažu, mimochodem. Já to ani nearchivuju, ty věci. Aby náhodou někdy někdo jako to neviděl. Protože tam opravdu můžou být věci, kdy ten člověk řekne, hele, tohle tam nedávejme a teď mi v tu chvíli, a já to nevypnu, a v tu chvíli se něco řekne a já prostě bráním to, aby se to dostalo do cizích rukou. Takže ty rozhovory jsou smazaný. A při tom zpracování vlastně už mám takový trošku poodstup, takže vlastně tam si říkám, hele, tady jsme to jako přetápli, nebo tohle jako zbytečný v podstatě, nějaká intimita. Nechceš říct, jak jsi tohle třeba vnímal? No tak určitě jsi hodně dobrý posluchač, to je tak jako základ. Dáš najevo všim možným, ať jde o slova, o mimiku i o takový ten prostor tichý, že jsi tomu člověku otevřený. Jestli máš na něco jiný názor, tak si to hodně necháváš pro sebe, tam bych polemizovala, jestli ne někdy až moc, ale tak to. No a taky oceňuju, že když v tom výsledku třeba je potřeba něco změnit, ať už z jakýchkoliv důvodů, že aby to bylo ta pravda a tak dále, tak že ty lidi vyslyšíš, dáváš poctivě k autorizaci a tak, takže no a to, co jsi říkal, nebráníš se vyprávět o sobě, dáš tomu ten čas potřebný, tak proto tvoje kniha se vyně oslovuju, to z toho cítit. Ta autorizace je někdy dlouhá. Jo? Někdy je teda velmi krátká, ale někdy trvá třeba několik dní jako intenzivní práce. To je v pořádku. Bych si chtěl právě, to mě zajímalo teda už další dobu v souvislosti s tím zeptat, vyžádal jsi některý z těch vašich respondentů nějaký úplně radikální změnu toho textu, když to viděl, ještě aby stát té autorizaci? Musel jste třeba něco úplně nevědět? To bylo na té Šumavě, kdy Ruda, jeden z těch respondentů, on má úplně jiný politický postoje než já. A zřejmě v nějaký fázi nabyl dojmu, že politika ta musí být akcentována v tom rozhovoru. A já jsem mu říkal při té autorizaci, mě zajímá to tvoje fascinující samotářství a to jak zakupal doklady, nemá identitu. Úžasný. A no, zakopal v občanku řidiče, ale nemá nic. Vlastně, nemá. Přes 20 let, úplně mimo systém. Nemá žádný pojištění a tak. Sociální, zdravotní, nemůže k doktorovi. Teda nebo k hodnýmu doktorovi, který ho ušetří zadarmo. A tak on vlastně v nějaký fázi jsem měl pocit, že z toho vlastně chce jako udělat takový jako až manifest politický, což jako z jeho pohledu chápu, ale z mýho pohledu prostě o tom ta knížka není. Tak jsem mu říkal, hele, tak jako každý nebo řada z těch lidí má nějaký politický názor a není to tam. A u tebe ta politika je opravdu jako srostlá nebo ta konspirační politika jako z jeho osobností, tak nějaký náznak tam být může, ale jako nemůže to být o tom. Ten rozhovor je o ničem jiném. No. Tak tam jsme se jako hodně přeli
hodně přeli a nebyl to kompromis půl na půl. On mi pak v nějaký fázi jako hodně teda jako vyšel vstříc, když jsem mu řekl, jako, že tohle tam nebude. Prostě. Nebo ten rozhovor nebude. Že? Protože jsem nechtěl, aby najednou z toho trčelo něco politického. Ať to tam je, jako jeho jako názor, ale ta knížka je o něčem jiném. Takže tam ten zásah měl být takovejhle. Ale já myslím, že jsme se porozuměli v tom. No. A hrozně to oceňuju, protože on opravdu jak je úplně jinde, než já názorově. A to jsou, jak jsi říkala, že vlastně ani nikdy třeba, když jako bych mohl mít nějaký jiný názor, že si to nechávám víc pro sebe, tak tady to nešlo si to nechat pro sebe, protože to byly věci, z kterých jsem fakt měl kopřivku. Jako, to byly úplně jako věci. Jako, ty tam nejsou v té knížce. Ale jako o to víc oceňuju, že on se mnou bavil. Jo? Že jsem pro ně úplně jako z jiného světa a přesto se mnou komunikoval. Tak to je vlastně úžasný. Děkuju. Aleši Pálánovi děkuju. Fotografce Johaně Pošové a se někdy nad nějakou knížku. Děkuju.